Manželé Markovi jsou mladou začínající rodinou, která zatím nemá děti. Ve východočeské metropoli Hradci Králové zakotvili a chtěli by tady i výhledově natrvalo zůstat. Do Hradce Králové jsem přišel studovat z nedalekého Opočna, asi 25 kilometrů, a zpočátku jsem byl na kolejích nebo po studentských bytech. A po 4 letech jsem si našel svůj podnájem s přítelkyní, která studovala ve Zlíně. A po dalších 2 letech jsme se sestěhovali dohromady a už jsme tady zůstali v podnájmu na dobro. Dostala jsem se sem díky vlastně teďka současnému manželovi, protože tady studovala vysokou školu a už jsme tady vlastně zůstali nejdřív v privátu a teďka už jdeme vlastně do startovacího bydlení. Tady, co nám poskytlo Hradec Králové. Manželský pár se bude do startovacího bytu stěhovat zanedlouho a tuto alternativu bydlení velmi vítá. Známí už tam bydleli 2 roky, zkoušeli to, už několik známých to zkoušelo se tam dostat, tak jsme si asi 3. rok, co byly vyhlášené ty soutěže, tak jsme si řekli, proč to neskusit. Dostali jsme se i na ty podmínky, které jsme potřebovali splnit, takže jsme zažádat mohli a štěstí, že jsme vyhráli. Takže jsme rádi za startovací byt a určitě nám to pomůže 3 roky teďka šetřit eventuálně hypotékou na nějaký ten pozemek nebo byt, anebo 3 roky zase času na to rozmyslet se, co dál. Hradec Králové mladým manželům učaroval a přestože tady zatím nejsou dlouho, už nyní vidí řadu pozitiv, které město nabízí. Hradec splňuje vlastně nároky základní na ten život, pohodlný život, to znamená ty od večerek, který zavírají až v 9 hodin, přes obchoďáky, přes kina, který jsou dostupný MHDčkem i autem, v podstatě taky do večerních hodin a zase naopak v 10-11 hodin, když člověk chce jít spát, tak Hradec taky spí. Další obrovskou výhodou, což je také třeba veřejné osvětlení, že v Hradci nenajdeme za stolik tmavých míst, kde by byla nějaká kriminalita, nebo kdyby se manželka bála, nebo já. Takže všechno dohromady, tak Hradec dělá strašným příjemným místem. A nesmím zapomenout na zeleň a na parky, které jsou taky v podstatě, co by kanem dohodil z každého místa. Pak sportovní vyžití, to je klasika, inline brusle a veškerý parky a hřiště zdarma, taky super. A žije se vám tady dobře? A žije se mi tady dobře.